Lidé čekající na autobus na zastávce Sovenická směrem do centra už nebudou za špatného počasí moknout. Radnice totiž nechala postavit přístřešek. Šlo o poslední zastávku ve dveřích směrem do centra, která ještě nebyla zastřešená. Poptávkovým řízením prošla zakázka této stanice, teda tohoto přístřešku, a my jsme se snažili, aby cena byla v nejlepších mezích, a vyšlo to na přibližně 50 tisíc. Zastávka je v Semlské ulici. Staví tam některé spoje autobusu číslo 185 a všechny spoje linky 302. Hlavně od doby, kdy tady začala stavět i 185, je zastávka využívaná mnohem víc než dřív. Tato zastávka je jiná, než jsou zvyklí, ale to všechno je dáno situací, která se tam nachází, to je, že je tam průchozí chodník a prostě musí to být provedeno tak, aby nejen čekající občané, tak případně procházející tam se vešli. Radnice tak splnila přání občanů, kteří s nápadem zastřešení přišli. Zastávka ve druhém směru zůstala zatím bez střechy. Je totiž využívána prakticky jen jako zastávka výstupní.